Máte ráda ovocný? Ano. A s tím dokončíme. Takže pojďme. Máte radši balenou vodu nebo pijete vodu? A proč tomu tak je, slečno? Balenou. A proč tomu tak je, pojďme. Slečna neví, proč tomu tak je. Nicméně zeptáme se dalšího. Dobrý den. Dobrý den. Co si myslíte o litevských houbařích v našich lesích? O jakých houbařích? Litevští houbaři. Ty by mě zajímalo, jak dostali povolení. Ano. A pojďme dál. A kamera zabírá, máme tady poslední slečnu. Máte nějaké zvířátko? Hodně zvířat. Ano, tak svý. A jaké máte doma vlastně zvířátko, takové to nejlepší zvířátko? Milánka. A to je pes, kočička, myška. Milánek. Vážení příznivci dnešního pořadu, prostě jsme našli anketu tady u lesa ve Stojanově a pěkné léto. Na stranu.